mít ruce dole. Pryť pod Mikuláška, dostať sa. A bol pokus o takedown. Dobrý sporek od Gábora. Dajte to, Vašek dotlačí. Gábor sa skúsil položiť. Ešte mi naopak je zvyklý pracovať se vzdáleností. Teď ale zasáhnul Václav. To není lehké v tom velkém oktagonu. Úder po stopu. Vrdec zkouší zkrátit vzdálenost a dobrý záhlava, který tam poslal. A dobrá levá v háku. Má přirozený talent na pohyb. Krásně se dostal pod Václava. No, tohle může být. U mě je to tak 50-50. Maximálně 1-1 na kola. Oh, oh. Tak Mikulášek dostane stržený bod, ale tohle ovlivnilo zápas. Uhlomu by Gábor možná ani neměl přijmout. Wow. Ze strany na stranu. Oh. Mikulášek tam má nějaký technický problém. Oh, dobrá zadní, nepříjemná. A teď Vašek ve velkém tlaku. Zvedá. Pokus o rameno. Další faul Vaška Mikuláška. Poslední čtvrté kolo. Jakmile jich dává víc, tak... Oh. Nepříjemný zvedák, který Gábor inkasoval. Prednou rukou ten zadný hák a zase začal len tým zadným. Výborný sidestep od Mikuláška. Samozřejmě Václav tam má stržený ten bod, což může hrát velkou roli. Pokus Gábora, tvrdou zadní. Tvrdá zadná od Mikuláška. No, tohle byla zadní na hraně a Gábor je počítán. Blue Corner, Václav Baba Jaga, Mikulášek.